Kdysi dávno Němcům naháněl strach, protože nejenom teda piloti Sovětského svazu a jejich děvčata na tom lítali. Poslouchej, já si myslím, že i v současné době, kdyby tohle aero přilítlo a začalo proti... Teď je to vidět na něho, protože ten kluk teď nás může vidět. Kukuruzník. Polikarpov PO2. Kukuruzník v překladu do češtiny znamená sekač kukuřice, ano. Protože lítal nízko a takovýhle. A jak jsem říkal, normálně lítali na tom i děvčata, který lítali hlavně v noci a bombardovali různý postavení německé armády a takovýhle. A vysloužili si přes dívku noční... Čarodějnice. Čarodějnice, přesně tak. A ty prostě, jak se to dověděli, tak to začali používat. Československého leteckého průmyslu v
roce 1936 se firma Tatra stala prvním zahraničním výrobcem produkujícím tento letoun v licenční výrobě existence, to znamená do roku 1933.